Vítejte u nového videa. Streamovací gigant Netflix nabízí za pár korun tunu skvělých filmů, a to nejen ze své produkce. Pokud už se však samotná společnost pustí do příprav nějakého velkého filmu či seriálu, nebojí se investovat pořádný balík peněz. My se dnes podíváme na 10 originálních filmů Netflixu, které patří mezi ty vůbec nejdražší. Desáté místo, 6 směšných. Na desáté pozici v současné době sedí snímek 6 směšných, který filmaře stál 60 milionů dolarů. Je vcelku jasné, že velká část rozpočtu šla našláplému hereckému ansámblu. Najdeme tu třeba Adama Sandlera, nařachaného vtipálka Terryho Crewse nebo Dannyho Treya. Jedná se o komediální western, který moc pochvalných recenzí nedostal. Nicméně, pokud jste film neviděli, možná budete znát alespoň tuto scénu. Deváté místo, Vyproštění. Chris Hemsworth letos zaválil v nadupaném akčňáku, který se silně inspiroval u Johna Wicka. Po velkém úspěchu byly okamžitě oznámeny práce na druhém díle, který možná bude ještě drsnější, krvavější a dražší. Za první díl museli tvůrci vyslovit z kapsy 65 milionů amerických dolarů. Osmé místo, Old Guard nesmrtelní. Snímek nenaplnil svůj potenciál a příliš valných recenzí též neobdržel. I přesto divácký zájem byl obrovský a sledovanost zajistila, aby se pomaličku začalo chystat pokračování. Old Guard jsme recenzovali i na našem kanále, odkaz naleznete nahoře v kartičce nebo v popisku videa. Se 70 milionovým rozpočtem by se dalo vyřádit mnohem více. Alespoň akce byla obstojná, ale na můj vkus jí bylo až moc málo. Tak snad nám to ve druhém díle vynahradí. Sedmé místo, Project Power. Originální nápad, vysoké ambice, dobré obsazení, ale strašné zpracování. Nedovařený sci-fi thriller o drogách, které propůjčují superschopnosti, mohl být hitem roku. Jenže to by nesměl postrádat kvalitní přístup k akci a příběh, který by stál za řeč. Jamie Foxx je ve své roli sice lehce nadprůměrný a i ostatní herci jsou sympatiáci, ale ve výsledku jsem měl pocit, že těch 85 milionů asi padlo do kapsy někomu, kdo neměl s filmem vůbec nic společného, protože vysoký rozpočet tady není vůbec vidět. Nicméně cením nápad, je to celkem originální a možná v pokračování to bude i lepší. Šesté místo, Bright. Fantazie s orky a elfy zasazenou do současnosti najdeme spíše v knihách než ve filmu a je to setsakramenská škoda, jak dokazuje tento snímek. Will Smith s Joelem Edgertonem tvoří na obrazovkách skvělé a vtipné duo, které člověku jednoduše sedne a snímek se i hned svými kvalitami posune o trošku výš. Svého času film Bright patřil vůbec k nejdražším filmům od Netflixu, jelikož se jeho rozpočet vyšplhal na 90 milionů dolarů. Aktuálně je na šestém místě a snímky, které jsou ještě před námi, jsou s celkovými rozpočty o dost jinde. Nicméně film byl úspěšný a už se chystá dvojka, tak třeba ten rozpočet zase překonají. Páté místo, Trojí hranice. Akční film, který stál 115 milionů dolarů, se může pyšnit solidním hereckým ansáblem v čele s Benem Affleckem, Oscarem Isaacem nebo Pedro Pascalem. Film se snaží být realistický, hraje na city a ukazuje, že přátelství je důležitější než peníze. Můj názor, nedívejte se na to, ušetříte čas. Těch 115 mega jsou prachy vyhozený z okna. Radši to měli nacpat někam, kde to má smysl. Třeba do výzkumu, jak natáčet pořádné akční filmy. Ale podle recenzentů a ČSFD to zas takový propadák nebyl, tak nevím. Čtvrté místo, Six Underground, tajné operace. V tomhle případě už alespoň z mého pohledu o propadák teda šlo. Klišovitý příběh, byť obohacený o nápaditou akci, se mi zrovna dvakrát nezamlouval. Parta lidí se snaží změnit svět tím, že likviduje vysoce postavené politiky, vůdce či osobnosti. Můžete se těšit na výbuchy za 150 milionů, CGI momenty a samozřejmě spoustu mrtvol. Přeci jenom za kamerou seděl Michael Bay, který dělá podobné skopičiny hodně rád. Třetí místo, Irčan. Jeden z vůbec prvních snímků, který technologii omlazení herců použil v širším měřítku. V hlavních rolích se zahrály známé herecké tváře v čele s Robertem De Nirem, Al Pacinem a Joem Pishim. Všichni tři herci byli ve více jak 3 hodiny dlouhém filmu omlazení za pomoci digitálních efektů a make-upu. A není divu, že rozpočet byl neuvěřitelných 159 milionů dolarů. Druhé místo, Red Notice.
Chystaný akčňák s Dwayne The Rock Johnsonem, Gal Gadot a Ryanem Reynoldsem by měl dorazit letos v listopadu. O přesném rozpočtu se vedou spekulace, nejčastěji se však uvádí, že činí něco mezi 160 až 200 miliony dolarů. Vzhledem k obsazení bych se nedivil, kdyby to byl ve finále nejdražší film od Netflixu vůbec. První místo The Gray Man. Oficiálně je však nejdražším filmem od Netflixu snímek, který by se měl teprve začít točit, a to během příštího roku. O režii se postarají bratři Russovi. To jsou ti dva, co natočili Avengers Infinity War a Endgame. Hlavní role stvární Ryan Gosling a Chris Evans. Má jít o obrovský špionážní akční thriller, který nastartuje celou sérii, ale to jen za předpokladu, že vše vyjde a o novinku bude zájem. Na zrealizování snímku je nachystáno přes 200 milionů amerických dolarů. My doufáme, že se vám dnešní video líbilo a možná právě z tohoto seznamu si vyberete snímek ke skouknutí na dnešní večer.